Čau lidi, vítám všichni na nový videa. Dneska tu máme tady 4denní vlog z Buškovic. Teďka je nějakých půl druhý ve dvě, nám jede vlak, to je to, stíháme v pohodě. Jedu jenom já, táta Kody, ale šla nás dopravit ještě Eliška a teta vzadu. Eliško, jak seš ráda, že jedeme do Buškovic na 4 dny? Nebo a konečně se od nás odpočineš? Konečně. Jo. Kody. Lidi, tak momentálně jsme tady už u vlaku. Eliško, rozloučím se s tebou, čau. Tak a teď to moje klasický. Jsme podvořené, ech. A teď já vám zase střihnu znova, pojďte si to střihnout. Teďka tadyhle jsou, vidíte, maminka, takže každopádně jsou tady malinkatý, což je úplně krásný, zase si je vezmem někdy na video, třeba zítra na pozici vám to ukážu, takže paráda, jsou krásný ty na malinký, a už nevím, co s nima budeme dělat, protože myši už tady nejsou, takže jako jsou tady jen tak jako, ty kočky jsou tady jen tak prostě. Co na mě mečíš? Strovoleš? Já jsem trochu zaexperimentoval, měl jsem si uříct kus jako banánu i se slupkou a měl jsem si to jako opektálec jako na ohni, pozdrav táto do videa, a měl jsem si to jako na ohni, že jo, udělal, slupku jsem sundal a jsem zvědavej teda jako. No upřímně táto chutná to jak teda. No úplně stejně, akorát kdyby to byl jako teplej melon, banán. No ochutnej to. Ochutnej tátovi. Ochutnej opeklej, opečený banán. Nechutná to tak špatně, ne? No vidíš. Já jsem si tady dal chlebík s klobáskou. Kody se tady odpočívá, za chvilku dostane večeři, barv, klasické maso. Syrový, tam oheň začíná, prší už docela dlouho tady, ale nebo nějaký 10 minut, za nějaký 10 minut další by to mělo přestat, takže ohýnek v pohodě, uhlíku je tam dost, takže se nebojím o to, že to zasne, nezasne, je to pohoda. Já si udělám teda večeřičku a pak se asi vezmu teplá, že už začíná být docela jako zima, už kleslo hodně stupňů. Jenom teda definitivně spát, co jsem tady ve spacáku. Táta tady, ten už skoro spí, dobrou. A kulísek si našel flek tamhle. On není vidět. Táhle si našel flek. Dobré ráno, jsme v dosáci, my jsme se teďka vyspali. Noc byla skvělá, mě se spal dobře, je mi teplo. A já úplně miluji takový trán, že se probudíte prostě do teplého slunečního dne, což se právě teď stalo, koukejte. No není to krásný, ještě mě ráno teda zbudili holky nějakých 4-5 ráno. Já jsem myslel, že tam převrácí barák, oni tady chodili, to strašný úplně. Už zase chrápu. No už zase chrápu. Holky jsou teďka na pastvě, tadyhle ty tečky, ano to jsou oni. Když to na ně vidět, ano jsou to oni, všechno to je velký stádo, pasou se. Teta je tahle z dole. Tahle možná ji vidíte, možná ne. Tady je táta. Táta láme dřevo na ohýnek, protože nám už vyhas. A kodýsek odpočívá, protože jsme lítali, tahle dřevo, takže teďka odpočívá. Víš, kodýsku. Možná si říkáte, proč jsem nepásl já, prostě přišla teta, že bude pást pesou. Takže úplně v pohodě, můžu pást zítra, pozítří jsme tady až do čtvrtka, dneska je úterý. Takže fakt jako času dost na to. Pástek a holky stavu dolů. Už asi půjdu, takže pokud mi vybere baterka, tak vám ještě něco natočím, jak se vrací. Došli jsme kam. No na kaolinku, je to tady kouzelní kaolinka, lidi. Ta voda asi není tak kouzelná jak na videu,
teda jak normálně, ale určitě vám to tady ještě natočím. My jsme si teda mysleli ze začátku, že to jakoby talent prostě rozpůlil a že to je z toho jedno velký, protože ono bylo jedno a dvě, takže bylo jakoby dvě ty jezdítka a ono strašně přibylo vody, strašně, takže ono se to prostě zatopilo a teď je to tak moc, tak škody, jde vody. A je tam daleko tátoto mělčina. Já se tak těším, budete tady mít klasický proslovy, klasický, jak skáču a tak zpomalený, takže víte. My jsme asi před 2 hodinama, nebo před 3 hodinama přišli z té kaolinky. Bylo úplně mokro, tam se nám doteď suší věci. Jo, asi vidíte tam vzadu. Dobré ráno, slunce do sáček, je oběd ráno, kolísku voč, utíkej. No, není ani moc zima, nebo není vůbec zima, asi budu stričku jak mé v kratěsech takhle. Musím se vám omluvit jako první, že jsem včera moc nenatáčel. Kady, pojď! Jsem včera moc nenatáčel, jak celkově, tak jakoby i večer, protože večer tady byla teta a vlastně spíš jsme se jako povídali u ohně, povídali takový strašidelný storky a pouštěli písničky, zpívali, opejkali a byla tady taková mystická atmosféra, bych řekl, takže jakoby nepřišlo úplně vhodný natáčet úplně, takže snad se nezlobíte, budeme tady ještě dneska a zítra odpoledne jedem, takže nebojte se, záběru ještě určitě bude dost a ajaj, holky to nejsou. Trošku jsem se lék, protože, nebo lék, prostě trošku mi nebylo jistý, proč tady nejsou v ovčině. Jdu se rozhlít a holky se pasou tam, dlens. My jsme byli v kopu na koupici, koupil jsme si rohlíky, tady pití, tady sušenky, spoustu rohlíků jsme to snědli. Já jsem teďka nadělal dříví, což jste asi viděla, nebo v případě uvidíte, já nevím. Lidi, hasiči, jdeme likvidovat sršní to místo. Tak, my teďka už půjdeme spát nějakých 10 večer, plus minus, nějakých 10 večer, takže my tady necháme dohořet ohýnek a půjdeme tady dovnitř spát, já tam připravím spacák s postýlkou, takovou vytvořenou tady, z palet a tak, z matrasí. Každopádně těším se na nás, protože jsem hodně unavený. Takže asi tak už to nám se dodat, prostě jdeme spát, takže dobrou noc, uvidíme se.
Dobré ráno. Ahoj, Cody. Ano, ahoj. Vždycky zážíš koťáčku. Ahoj. Ahoj, pusinko. Čau. Cody se takhle dneska celou noc spinkal takhle pod postelku, kvíte. Tak tady spinkal celou noc koťák. Hned vedle mě celou noc. Takže jinak vstáváme. Tak opět jdu ven, jakoby poprvé za dnešek. Uvidíme, jak je venku pořádí. Doufám, že je teplo, prosím. Prosím, prosím. No. Jako poprchává. No, jako není tak špatně. No, jako mohlo by být asi líp, upřímně. Tohle na mě kouká ovce už. Ano, tam je ovce, takhle. Koďák, čůra. No a my jdeme se podívat, kde jsou ovečky a půjdeme za tetou. Uhlíky ještě hřejou, takže my bychom měli rozdělat oheň, protože trošku kape. A mě strašná zima, trošku mě podcenil, jsem tady v kraťasech v mikině, jo. Nechci chodit pro tepláky, protože když rozdělám oheň, tak mi za chvilku je teplo. Takže jdeme pro to. A koďáku, to vedu hodit. Klacík. Kody přines. Mě napadlo, že bych vám mohl ukázat vlastně holky, jakoby ovce, kozy, tak jakoby říkáme. A už jsem se na to strašně zvyk, takže to říkám nějak tak automaticky. Jak jim dávám jablíčka, protože jablíčka miluju. A oni doma jako nepřijdou, přijde jich pár, co jakoby známe, pojmenovaný nemáme. Tak to jako přijdou pohladit se, ale ostatní jakoby nesou plachy, ale když jim dáte jablíčko nebo jim podržíte větev, tak přijde třeba mé 10 tak vás a mé vadva strka žerou. Tak, my uvidíme, jestli nám podaří tady chytit nějakou z ovcí nebo kos. Tady máme půlku a v ovčíně máme druhou půlku. Já bych se podíval sem, pokud najdeme hurvínka nebo zůzu, tak ty se nechají 100%, ne? Jablíčka, jablíčka. Holky. Holky, holky, holky. Jste jablíčka? No jo, pojďte si pro jablíčka, no pojďte. No pojďte si pro jablíčka. No pojď si pro jablíčko, no jasně, pojď. Tady je jablíčko, pojď. No pojď si pro jablíčko, hele Zuza, už jde, koza. Vem si jablíčko, vem. Ano, jablíčko. Zuza, to je nejlepší koza. Zuzona. OK, mám jenom jedno jabko, to je pro hurvínka. Hurvínku. Java, tu je Java. Java. Čau. Ahoj. No jo. Dáš si jablíčko, malá? Dáš si jablíčko, to je pro tebe. Nechceš, ale ty bys si to dala, viď? Dotko, no ty už jsi měla. Já tě mám, jo, jinak to je jak pes lidi tuto. Ne, normálně, my jsme šli skoro na pastu, a namísto toho, aby se pásla se starým, ona se nebála ani Kodyho. Ona se prostě vedle nás lehla a ležela jak tam, jak druhý pes. Kdyby jsi taky dala jablíčko. Hele, holky. Hele, satan. Satan jde. Holky, to není možný s vámi. Hele, hurvínek, už je hurvínek. Hurvínku. Hurvajs. Hurvajs, to je pro tebe. Tady před všema jsem to schoval, aby si měl ty, miláčku. No jo, ty můj druhý pejsku. No hurvínku, no jo. Taky tě miluju. Všechny vás mám rád. Já jim podržel větev a holky už tady žerou. Hurvínek a Zuza a... Hele, kámo, ale to mi nežer, hej. To jsou moje kalhoty.
Ne, fakt to mi nežer. Nesher. Nežer mi to. Kámo, to jsou moje kalhoty. Přestaň, vole. A holky mi nečumte, protože jako... Můžete jít žrát taky. Pojďte, já vám sundám tohle z tu větev. Ty krásu, ale nevím, jak to udržím. Urvinku. Ty jsi kámoš, viď? Tak, teď jsem tam dal hodně dolů, tak asi jdu žrát. Tak já místo toho, abych šel točit, tak... Já jdu holkám tady držet větev. No když tak, jsou to docela pěkný záběr, nemyslíte? My balíme poslední věci. Já jdu dát tohle z tu lopatu dovnitř do baráčku. Podíváme se, že jsme něco nezapomněli a budeme vyrážet, protože nám za hodinu a půl jede vlak. My se tady loučíme, přišla se rozloučit Zuza. Další se jdu asi taky rozloučit, najdem srandu. Akorát jdou z pastvy, je jich tady spoustu. Hurvínka už hledat nebudu, každopádně tádlenc je hurvínek. Tádlenc, ano, na tom hnoji, to je on. Každopádně, hurvínko, hurvajs. Čau, ahoj všichni, ahoj. Ahoj. Čau, holka. Pojď, já tě ještě utrhnu, pojď. Na rozloučenou. Ti utrhnu jednu. No, tady máš na rozloučenou. Největší zlatíčko tady, ne? Tak to je pro tebe. Tak papi. Tak čau. Ahoj. Dámy a pánové, jsme v Plzni na nádrží a Eliška by tu měla čekat. Někde. Přesně. Ježišmarja. Koukejte, jo. Prostě jedeme z vesnice. Jo, jedeme z vesnice. Fakt jako je vidět, že jedeme z vesnice. Prostě pasáčci. Přesně. Spíš podivíni. Prapodivíni. Prapodivíni. Koukejte, jestli je někde Eliška. Je tu Suchina. Eliška to není Eliška. Stanice. Může, Plzeň. Hlavní nádraží. Vážení cestující, jménem společnosti GD Train Regio Suchina. Vám děkujeme za využití našich služeb a těšíme se na... Za to Elena to asi leftla. Mm-hmm. Elena to bohužel... Elena? Jo, vidím ji. Je tam voky, mm-hmm. Kde? Vokenice, Topoláni. Jo, Elena, já ji taky viděl. Brajlo, lidi, brajlo. Hodinka, Topolá! Topolá, lidi, Topolá!